Ahoj Jaroslave, ahoj Jindro, já v rychlosti jenom ukážu, co děláme, aby bylo vidět, že něco děláme. Takže jsme udělali možnost v našem editorku naházet si panely, to znamená, že už tam nemusí mít člověk jenom předpočítaný panely, ale může si je tam sám dát, aby je zákazníci viděli a mohli si říct prostě kam je chtějí, kam je nechtějí. A zatím tam celá řada věcí není, které tam budou, ale hlavní věc, kterou tam teďka potřebujeme doplnit, aby to bylo použitelné, je nějaká statistika výkonu. Ty panely se dají různě posouvat, mazat, editovat, což je právě to, co jsme tam teďka dodělávali. A co umožní lidem se tak na to podívat a vidět hnedka, jak to bude vypadat, naházet si to tam. Zároveň si tam můžou zobrazit osvy, takže uvidí, kolik ty panely budou vyrábět a já z toho chci udělat teďka rychle statistiku a dostat to fakt zákazníkům, protože o to máme zájem a potřebujeme přežít. Jakmile budeme mít nějaký příjem, tak můžeme sepisovat žádost. Já se strašně omlouvám, že to teďka ještě o týden bych posunul, protože tohle za týden bude určitě hotový. Navíc tam v té žádosti je zatím 500 miliardy, požadovaná dotace 500 miliardy a teprve při 6 miliardách to stopnou. Takže tam ještě je potřeba 12krát víc žádostí, aby to stoply. Teď máme čas. A tadyhle je druhá věc, co jsem dělal a co je velice zajímavý, možná to taky třeba využijete, nebo může to někdo využít, a to je přeprodej na spotu. Když máme, tady mám statistiky ze střídače, ze Solaxu, tadyhle to je za 1 měsíc, za měsíc leden, bohužel teďka prostě mi neposlali veškerý data za celý rok. No, ale můžeme si kouknout na to, jak by se chovala fotovoltaika tady na interaktivním grafu, kdyby se přeprodávala energie na spotu, to znamená nakupovalo jí to v době, kdy je levná, ukládalo si to do baterky, prodávalo jí to v době, kdy je drahá. Tak takhle tady máme, kolik teďka zaplatí, takže asi topí elektrikou, po optimalizaci by zaplatil 500 za leden míň. Tak je to leden, neprodávají nic, ku podivu veškerá energie se využije, protože s ní topí a je na tom vidět a je možnost upravovat velikost baterky, velikost fotovoltaiky, kdyby se jako optimalizoval, kdyby těm lidem někdo nabídnul, hele, chcete mít prostě větší úsporu, tak vám na střechu se vejde ještě 2,5krát větší jako 1,5krát ta fotovoltaika a najednou ušetříte 2000 měsíčně za leden, teda minimálně. No a ukazuje nám to, už by to přeprodávalo, kdy to přeprodává, kdy si to vybíjí baterku, kdy si to nabíjí, tadyhle máme teda spotřebu, máme tam fotovoltaiku, máme tam state of charge baterky, tadyhle se to ukazuje, kdyby se prodávala energie, s tím si to moc neporadí, pokud ta baterka není dostatečně velká. A tady je vidět, když si to nakupuje tu energii, tak se snaží prostě co nejvíc energie nakoupit právě v době, kdy je levná. Je to optimalizace, běží to velice rychle, takže si můžeme simulovat i jako obecně, prostě pokud tam bude dvojnásobná baterka, pokud tam bude dvojnásobná fotovoltaika, co víc ušetří, jestli zvětšovat fotovoltaiku nebo zvětšovat baterku. A tady je vidět třeba, že když zvětšíme dvojnásobně baterku, tak nám to ušetří ne 500 jako teďka, ale ušetří nám to okolo 950 korun. Zatímco když tam nainstalujeme o pár panelů víc, tady 1,4krát ta fotovoltaika, to znamená třeba o 5-6 panelů víc, tak jim to ušetří 1000 měsíčně. Takže třeba za ten leden je krásně vidět, že se vyplatí investovat do pár dalších panelů, který třeba nebudou dělat takový výkon, ale výrazně zvednou návratnost fotovoltaiky.